Mám starou kugu, tak tam jde retivum, furt se mi to někde po kufru, někde různě válelo, smrdilo to, nálevku, kterou jsem koupil, přímo na to že by byla strašně obrovská, zavazalo mi to, tak jsem si udělal takovou, jak kdyby větší nádobu, kde jsem si vytiskl i samostatnou nálevku, kde to aditivum zkouvám dovnitř, vypadá to asi vevnitř takto. Jo, tady mám aditivum, celá ten od toho vyvu se to tam vleze. Mám to trošku do kuželu, vůbec to toho neslyším, že mi to bouchalo. Tady tu nálevku, tu mám takhle malou, to úplně stačí. Vždycky to zasunu za tu první klapku a tady ten zbytek je celý objem, který tam musím nalít, pak to jenom zasunu, nalije se to tam. Nálevku mám z asi, nádoba a víko je z PETG. -čka. Jo, aby to bylo trošku odolný, ta asa se tiskne fakt úplně na pikaču. Jo, takhle to tam skovám. Zavřu, mám to úplně natěsno, že jako to ani vytáhnu nejde samo. Původně tam byl, jsem tam měl vymyšlené, že to bude těsně ještě na okroužek. Z jedné z druhé strany. Ale bylo to tak strašně natěsno. A tisknout se mi to už znovu nechtělo, že to bylo strašně dlouho tak se tam ten okrož nedával, protože je to fakt úplně natěsno.